Takže tady jsem vlastně, jako tady vám udělám takový videjko, kde, jako co jsem dělala celý, jakože ten den v Robloxu. Takže nejprve se jdeme vydat jako na pláž a teď budeme zrovna jakože hrát tady jakože volejbal. Jako teď jsem to šla pryč a protože mi to tady nějak chvíli nešlo. Ale počkejte si na konec. Takže tady mi to moc nešlo a nedokázala jsem to tam trefit. Takže tak. Ale nakonec jsem to tam trefila, takže dobrý. A jak vidíte, tam ukázal nějaký spike, kámo. Já jsem na to chtěla kliknout, ale potom jsem si řekla, asi ne. Jo, a tady jsem furt nějak chuť hrát ten volejbal, ale asi ne, jako ne. Úplně tak jsem se tady šla jako napít, jo, protože... A tady jsem šla si dělat avatar. Moc to nejde vidět, protože jsem to moc jako nezvětšila. Tak a tady ještě jsem si teda dělala vlasy a tak dále. A potom jsem teda jako jsem na to úplně vykašlala, takže jsem si dala tohle. Takže jsem si dala tady tohle a šla jsem hrát volejbal. Jenže se mi to moc nevedlo, takže tak. Ale tady jako se mi to nějak jako povedlo, takže úplně dobrý. Byla jsem toho jako nadšená, jo, takže to je jedno. Jo, takže dál jsem šla vlastně jako už prostě zpátky, protože už mě to nebavilo. A tady jsem vám ještě, jako tady jsem zoomovala a tady vám ještě napíšu takový vzkaz, který je jenom pro vás, takže poslouchejte.